Lubenecké výtvarnici a spisovatelce Kristýně Folprechtové vyšla v letošním roce již třetí kniha pohádek s názvem Dejmalka. Podobně jako její předchozí počiny si i tuto sama ilustrovala. Během vernisáže v Bochovské městské galerii jsme se zajímali o některé z obrazů, které se váží k regionu Lubence, hradu Hartenstein a okolí. Právě tenhle obraz jsem namalovala na základě jedné z pohádek. Je to v podstatě taková jakoby sága tady z tohohle kraje o Hartensteinu. Já jsem kdysi si tak nastudovala ty dějiny tady v toho okolí, protože my tu bydlíme taky nedaleko, že jo, jsme z Lubence. A tak jsem napsala o tom knížku pohádek tady z toho okolí, z těch zajímavých míst. A tím pádem jsem zase získala spoustu inspirací k namalování vhodných obrazů. Že jo, takže tenhle je jeden z nich, je jich tady víc, který jsem použila například, to je taky tenhle, ten já bych vám ukázala tenhle třeba, to je zase na základě pohádky o polednici v Lubeneckém, kdysi dávno byl v Lubenci u kostela hřbitov a na tom hřbitově se měla ta polednice vyskytovat, tak jsem to taky jako využila k tomu. No a těch obrazů jsem udělala víc, jenomže nejsou všechny tady. Mám v současné době, jsem v přípravě další výstavy v Teplicích, tak jsem to musela trošku rozdělit. Některý půjdou tam a některý sem. No jinak ráda maluju znamení zvěrokruhu a taky anděly. A teď v poslední době jsem se pustila i do těch lesů, jako jsou tadyhle ty obrazy. Jestli byste se chtěl podívat, tak je to tenhle, tadyhle ten, tamhle vzadu. A to jsou vlastně takový krajinný motivy z Čertovky v Lubenci, kde chystají, nebo aspoň chtějí, mají záměr udělat atomové smetiště a já právě jsem si říkala, tak naposledy musím zachytit nějak tu krásu toho lesa, ty Čertovky. Kromě řady obrazů, které lze i zakoupit, se na společné výstavě prezentují i díla manželů Kantových. Ti vytvářejí nejrůznější předměty v kombinaci kov a sklo a barevné vitráže. Výstava v Městské galerii Bochov potrvá do poloviny ledna.